Dobrý den, přátelé! Je úterý krátce po šesté a studio Kalich za vámi přichází s pokračováním včerejšího monitoru. Ten název znáte: Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak nestrácejme čas a pojďme se podívat, co se stalo, o čem bylo psáno v mediálním prostoru. Dnes začneme ze slovenského zdroje. Slovenský badatel NET přinesl článek Velký hedžový fond varuje před globálním společenským kolapsem po finanční krizi. Autorem je Kevin Hadges. Významný manažer hedžového fondu varoval před globálním společenským kolapsem, který bude následovat po finanční krizi. V nedávném podcastu citoval zakladatel videoplatformy Bridgeton.com a webu Natural News dopis prezidenta fondu Elliot Investment Management Paula Singera o vývoji finanční situace, která by mohla způsobit celosvětový kolaps společnosti. V dopise zaslaném investorům fondu vyjádřil přesvědčení, že světová ekonomika se nachází v extrémně náročné situaci a na cestě k hyperinflaci. To by podle dopisu mohlo vést ke globálnímu společenskému kolapsu a občanským nebo mezinárodním konfliktům. Investiční fond se sídlem na Floridě ukázal prstem na guvernéry centrálních bank, kteří jsou zodpovědní za současnou globální ekonomickou situaci a tvrdil, že jsou neupřímní ohledně příčin vysoké inflace. Ušetření nebyli ani zákonodárci. Singer obvinuje z toho, že se vyhýbají odpovědnosti, když vinu za narušení dodavatelských řetězců v souvislosti s pandemí svalují na příliš uvolněnou měnovou politiku zavedenou zhruba před dvěma lety. Od běžných finančníků taková slova příliš často neslyšíte, ale můžete je slyšet z nezávislých alternativních médií. Od lidí, kteří se nemusí nutně zodpovídat finančním regulátorům, nebo od lidí, kteří nedostávají výplatu od mainstreamových médií, nebo kohokoliv jiného v systému, řekl Adams. Lidé, kteří mohou svobodně mluvit, mluví o finančním kolapsu, který se blíží. Na druhou stranu ti, kteří řídí mnoha miliardové investiční fondy, to téměř nikdy neříkají. Podle Majka Edemse, zakladatele platformy Bridgenton.com, má Singer k tomuto varování dostatek důvodů. Růst úrokových sazeb je doprovázen řadou faktorů, mezi něž patří masivní tisk peněz, Kolaps dodavatelských řetězců spojený s nedostatkem energie a deindustrializace velké části západního světa. Všechny tyto faktory se spojují a ukazují na blížící se globální společenský kolaps. Když dojde ke kolapsu, nastane chaos. Mike Adams také zmínil svůj nedávný rozhovor s finančním analytikem Bobem Moriartym který varoval, že mnoho lidí žijících ve velkých amerických městech s vysokou hustotou obyvatelstva, jako jsou Houston, Chicago, Los Angeles a Denver, nepřežije nadcházející společenský kolaps. Podle moderátora Majka Adamse je globální kolaps souhrou mnoha různých faktorů, mimo jiné nedostatku potravin a energie, rychlého tisku peněz, politiky a omezování svobody. Dodal, že může jít o útoky na energetickou síť a bankovní systém, jadernou válku a teroristické útoky. Dále řekl, že když se systémy zhroutí, povstanou nepřipravení a vzbouří se. Po celém světě, zejména v Evropě, vypuknou revoluce a lidé se stanou svědky nejbizarnější kapitoly v dějinách lidstva. Eden však poznamenal, že zhroucení mnoha prvků západní civilizace, například finančních a vládních institucí, přinese novou úroveň stability a nový řád z chaosu. Lidé budou během kolapsu v režimu volného pádu a to nakonec povede k přesídlení, stabilizaci a restrukturalizaci nového systému. Mike Adams také zmínil, že zdvořilost bude podrobena zkoušce, Jednou z věcí, které budou muset lidé při kolapsu zvážit, je povaha kultury v jednotlivých oblastech. Japonsko, Německo a severské země pravděpodobně nezažijí masový chaos ani v případě, že dojde ke kolapsu a to díky své spořádanosti. V Americe a dalších zemích to však bude jinak, protože mainstreamová média podněcují rasovou válku a šíří nenávist a násilí. Když se situace v mnoha městech zhorší, nastane anarchie, chaos, násilí a vraždy, řekl. To bude charakterizovat americký způsob života během tohoto kolapsu, který je zcela jedinečný a odlišný od zkušeností v jiných zemích. Proto musíte žít daleko od těchto hustě obydlených oblastí, abyste se nedostali doprostřed všeho toho chaosu a násilí. Na závěr tohoto článku je přiloženo video, které je v angličtině a kde se dozvíte více o nadcházejícím globálním společenském kolapsu. Mike Donák z Texasu napsal a česká věc otiskla. Co ukázaly americké volby? Liberální lžidokracie se kvůli falšování uvoleb zbavit nelze. Jaké možnosti lidem zbývají? Ve Spojených státech nám právě proběhly takzvané midterm elections, které téměř vždy vyhrává opozice. Předvolební průzkumy jednoznačně hovořili o velkém vítězství republikánů, které se nakonec nekonalo. Sčítání zatím stále ještě probíhá, ale je jisté, že volby dopadnou podle potřeby vládnoucího Deep Stateu. Analytici se předhánějí v různém vysvětlení výsledků – Prými američané údajně jsme s Bidenem a jí na ordinovanou ekonomickou krizí spokojeni. No asi jak kdo. Příchceme Ameriku bez Trumpa a podobné výplody zaplňují oficiální média. Přitom volby, stejně jako ty prezidentské, provázejí rozsáhlé volební podvody. Opět se obdivují podivné korespondenční hlasy, opět nefungují volební stroje, opět volí neboštíci a neexistující voliči. V Evropě to není jinak. V Německu se budou opakovat parlamentní volby ve 2500 okrscích v Berlíně kvůli masivním volebním podvodům. Rakouský prezident se volil třikrát. Ve Francii byly u voleb neplatné volební lístky, v České republice poprvé v historii agentury významně podhodnotili zisk havlistické koalice spolu a tak dále a tak dále. Co z toho plyne? U voleb se liberální lžidokracie zbavit nelze. Volič nic skutečně ovlivnit nemůže, a režim si volby našvindluje podle potřeby. Jaké tedy mají lidé jiné možnosti na změnu vlády? Mezi nenásilné prostředky patří demonstrace, stávky a občanská neposlušnost, mezi kterou patří i třeba odmítání placení daní. A pak je tu násilný odpor proti totalitě, který garantuje americká ústava. Bohužel v USA vše směřuje k násilnému řešení. Které bude mít podobu občanské války a následného rozpadu USA. Na Strategik kultur vyšel článek Pepe Escobara a jeho překlad přinesl zvědavec. Suncu vchází do baru v Hersonu. Dohoda nebo ne, generál Winter přijíždí do města připraven pohostit svého čestného hosta Suncu mnoha novými pokrmy na jejich jídelním stole. Oznámení o chersonském ústupu možná předznamenalo jeden z nejchmurnějších dnů Ruské federace od roku 1991. Opustit pravý břeh Dněpru a vytvořit obranou linii na levém může dávat z vojenského hlediska smysl – Sám generál Armageddon do, od svého prvního dne ve funkci naznačoval, že by to mohlo být nevyhnutelné. Jak to vypadá na šachovnici, Cherson se nachází na špatné straně Dněpru. Všichni obyvatele chersonské oblasti, celkem 115 tisíc lidí, kteří chtěli být přemístěni do bezpečnějších zeměpisných šířek, byli z pravého břehu evakuováni. Generál Armagedon věděl, že je to nevyhnutelné z několika důvodů. Žádná mobilizace poté, co původní plány SMO zapadly prachem, zničení strategických mostů přes Dněpr, doplněné tříměsíčním metodickým ukrajinským bušením do mostů, přívozů, pontonů a mol, žádné druhé předmostí severně od Khersonu nebo na západ směrem na Oděsu nebo Nikolájev pro vedení ofenzívy. A pak ten nejdůležitější důvod. Masivní vyzbrojování Ukrajiny západními zbraněmi spolu s faktickým vedením války ze strany NATO znamenalo obrovskou převahu západu v oblasti průzkumu, komunikací a velení a řízení. Nakonec může být ústup z Chersonu relativně malou taktickou ztrátou. Z politického hlediska je to však naprostá katastrofa a zničující ostuda. Kherson je ruské město. Rusové ztratili, byť dočasně, hlavní město zcela nového území připojeného k federaci. Ruské veřejné mínění bude mít obrovské problémy tuto zprávu vstřebat. Seznam negativ je značný. Kyjevské síly si zajišťují své křídlo a mohou uvolnit síly k postupu proti Donbasu. Zbrojení ze strany kolektivního západu dostává významný impuls. HIMARS nyní může potenciálně zasáhnout cíle na Krymu. Optika je příšerná. Obraz Ruska na globálním jihu je vážně poškozen, konec konců tento krok se rovná opuštění ruského území, zatímco sériové ukrajinské válečné zločiny okamžitě zmizí z hlavního narrativu. Rusové měli už dávno minimálně posílit své hlavní strategické předmostí na západní straně Dněpru tak, aby se udrželo, pokud nedojde k všeobecně předpovídanému zatopení Kachovské přehrady a přesto rusové hrozbu bombardování přehrady také dlouhé měsíce ignorovali to svědčí o mizerném plánování nyní budou muset ruské síly dobývat Kherson znovu a souběžně s tím stabilizovat frontové linie Vytyčit definitivní hranice a pak se snažit o definitivní demilitarizaci ukrajinské ofenzívy, ať už vyjednáváním nebo kobercovým bombardováním. Je poměrně objevné, že celá řada zpravodajců NATO, od analytiků až po generály ve výslužbě, je vůči kroku generála Armagedona podezřívavá, považují ho za promyšlenou past, nebo jak to vyjádřil jeden francouzský vojenský analytik masivní podvodnou operací. Klasický Sun To bylo náležitě začleněno jako oficiální ukrajinský narrativ. Takže abychom citovali Twin Peaks, klasiku americké popkultury, sovy nejsou tím, čím se zdají být. Pokud je tomu tak, generál Armageddon by chtěl vážně přetáhnout ukrajinské zásobovací linie, své je k odhalení a pak se pustit do masivního střílení Krocanů. Buď je to tedy v Suncu, nebo se chystá dohoda, která se bude konat příští týden na Bali v souvislosti se zasedáním G20. Umění dohody. Zdá se, že mezi Jackem Sullivanem a Patruševem došlo k nějaké dohodě. Nikdo nezná podrobnosti, dokonce ani ti, kteří mají přístup k plameným informátorům páté kolony v Kijevě. Ale ano, zdá se, že dohoda zahrnuje i Kherson. Rusko by si ponechalo Donbas, ale nepostupovalo by směrem Charkovu a Oděse a expanze NATO by byla definitivně zmrzena, Minimalistická dohoda. To by vysvětlovalo, proč mohl Patrušev současně s oznámením o chersonském ústupu nasednout do letadla do Teheránu a zcela uvolněně vyřídit velmi důležité strategické partnerské záležitosti s Alím Šachmání, tajemníkem Iránské nejvyšší rady národní bezpečnosti. Dohoda mohla být také tajemstvím, které bylo obsaženo v prohlášení Márie Zacharovové, že jsme připraveni k jednání. Rusové opustí nábřeží Dněpru v rámci řízeného vojenského ústupu. To by nebylo možné bez řízeného vyjednávání mezi vojenskými jednotkami. Tato zákulisní jednání probíhají již několik týdnům, poslem je Saudská Arábie. Cílem USA by v krátkodobém horizontu bylo dosáhnout jakési dohody Minsk-3 s připojením Istanbulu a Ariadu. Nikdo nevěnuje sebe menší pozornost kokainovému klaunovi Zelenskému. Sullivan se vydal do Kieva, aby předložil hotovou věc svého druhu. Dněpr bude v Tezi ustálenou a vyjednanou frontovou linií. Kiev by musel překousnout zamrzlou linii kontaktu v Záporoží, Doněcku a Lugansku. Kiev by ze Záporoží dostával elektřinu a proto by přestal ostřelovat jeho infrastrukturu. USA by poskytli půjčku ve výši 50 miliard dolarů a část zabaveného, to jest ukradeného ruského majetku na obnovu Ukrajiny. Kiev by dostal moderní systémy protizdušné obrany. Není pochyb o tom, že Moskva nebude souhlasit s žádným z těchto ustanovení. Všimněte si, že se to všechno shoduje s výsledkem voleb v USA, kde demokraté zrovna neprohráli. Rusko mezi tím v bitvě o Bachmut zbírá další a další body. V Moskvě si nedělají žádné iluze o tom, že by tento Kryptominsk 3 nedohody schopné impérium respektovalo. Jake Sullivan je 45-letý právník s nulovým strategickým zázemím a zkušenostmi, které se rovnají kampani pro Hillary Clintonovou. Patrušev si ho může dát k snídaní obědu i večeři i noční svačině a nejasně souhlasit s čímkoliv. Proč se tedy Američané zoufale snaží nabídnout dohodu? Protože možná tuší, že další ruský krok s příchodem generála Vinta by měl být schopen definitivně vyhrát válku za podmínek Moskvy. To by zahrnovalo přibouchnutí polských hranic prostřednictvím dlouhého šípu směřujícího z Běloruska dolů po přerušení zásobovacích linek zbraní je osud Kieva spečetěn. Dohoda nebo ne, generál Winter přijíždí do města, připraven pohostit svého čestného hosta Suncu mnoha novými pokrmy na jejich jídelním stole. A na řadě je Le Courier de Stratégie. Vakcína, reset, sankce, Pohled na chomského bezcené oběti Nikola Bonal Metternich hovořil o útrobách státu. Došlo však k tomu, že lhostejnost západních vůdců se mnohem více podobá tomu, čemu nacisté říkali potřeba zbavit se životů nehodných žití. Nikolas Bonal zde používá termín, který vymyslel velký chomsky – nehodné životy. Patrice Giberti tuto neděli poznamenal, že tisk naprosto ignoruje nadměrnou úmrtnost spojenou s vakcínami, ale že vybuchl strachy při představě, že teplota stoupá o 0,0007 stupně Celsia. Navíc víme, že oteplování je pro zdraví spíše výborné a ochlazování spíše špatné. Podívejte se na ruskou zimu, na ledové samoty a na přelidnění tropů, Indie, Brazílie a Indočíny nebo rovníků. Počet obyvatel na západě vzrostl jen díky využívání fosilních paliv, zastavení jejich využívání bude mít jediný logický důsledek, kromě těch největších imbecilů. Tisku je to ale jedno, Stejně tak bude ignorovat hladomory spojené s obnovou a náboženským zákazem fosilních paliv nebo hladomory a zimu spojené s protiruskými sankcemi, ačkoliv je z principu genocidní a financovaná. Ostatně Le Monde nyní oficiálně chválí depopulaci s nálepkami signatářů. Jsou lidé, kteří budou moci i nadále létat tryskáči na ekologické samity. A ti druzí, kteří budou muset umírat bez auta, bez jídla, bez vlaků nebo bez topení v nemocnicích. To se již děje, protože naše nemocnice pacienty neošetřují, nekrmí ani netopí, protože jsou příliš zaneprázdněny očkováním. Expoze úmrtnosti velmi dobré pro ekonomiku toto úplné popření člověka. To je Marx nehodný život. To vše mi připomnělo chomského pojem nehodných obětí. Nehodná oběť je bezcená oběť, o níž se nezmiňuje západní tisk, který už půl druhého století vodí svět západní či jiný prostřednictvím imperialismu a neokolonialismu za nos. Chomsky měl politický výklad vyscerální antikomunismus, problému, a poukázal na to, že například za Reaganovy éry se ignorovala taková a taková letecká katastrofa, takové a takové porušení lidských práv a taková a taková oběť etnických čistek nebo jiné, protože na vysokých místech, tedy ve Washingtonu, bylo nařízeno a rozhodnuto, že tyto oběti se nepočítají a nikdy počítat nebudou. Podobně jsou dnes v Americe zcela ignorovány bílé oběti černožské brutality, kterých je ročně více než 600. A pokud jde o globalistické elity, které ovládají trh se zprávami, musí nejprve zmizet malý bílý muž, který je vždy rasistický a zavrženíhodný, a to pomocí resetu nebo vakcíny. Poznámka to těmto elitám nebrání v tom, aby odlesňovali Afriku nebo tam očkovali, ale z humanity a liberalismu. Oficiální status oběti Oběť se nikdy nestane obětí náhodou, legitimní obětí se stává pouze tehdy, když slouží genocidní agendě našich miliardářských dareváků a jejich globalistických byrokratických agentů. Pokud program depopulace prostřednictvím klimatických změn způsobí 2 miliardy úmrtí, můžete si být jisti, že voliči Bidena, Scholze a Macrona se o tom nedozvědí. Leda, že by kolem toho také prošli, aniž by si to uvědomili, jako goštčínyho geniální pes Ran Tanplan. Přeživší budou sledovat zpravodajské kanály nebo krajiny zachycené dronem novou kulturou scénického odpočinku, kterou mám velmi rád a to mě, který se dříve rád toulal, neuklidňuje. Ve filmu Zelené slunce je takto zabit Edward Robinson, skvělý interpret starého Sola, jeho poslední role. Trocha kulis, trocha klasické hudby a presto po dobrém spánku se proměnil v zelené slunce. Lidskou soju. Odporná podřízenost tisku peněžním mocnostem, které řídí centrální banky, vakcíny jejich vedlejší účinky, provokativní a abnormální migrační politiku, vokismus a antisexuální agendu, která je matusiánská nebo lépe řečeno genocidní, by neměla nikoho překvapit. Velmi špatné úmysly, Příběh vakcíny a jejich vedlejších účinků, o kterém mluvil Patris a mnozí další, je však neuvěřitelný. Poprvé se plutokratická a pseudovědecká tzv. demokratická technokracie zaměřila na lidi a vraždí je. Někteří tuto vakcínu označili za nešikovnou, já ne. Od začátku ještě před zahájením operace jsme stejně jako VSJ věděli, že miliardáři chtějí snížit světovou populaci a to i zejména prostřednictvím vakcín. Na tyto opotřebovací války, které američané vedli v Evropě, navázali opotřebovací války, které od 11. září zabily 30 milionů muslimů a spolu s předčasným použitím technologií jako Arabské jaro přispěly k intenzivnímu vylidňování těchto zemí. Co se týče lidové reakce, myslím, že už na ni nemusíme čekat. Viz, miterms. Když už jsme si z nich mohli tak krutě utahovat, Debork. Navíc lze vyhodit prohnilého prezidenta jako na Sýlance a následná vláda zavede příděly energie prostřednictvím chytrého telefonu. Debork znovu. Vědí, od jakých překážek jsou osvobozeni a čeho jsou schopni. A teď něco o energiích. Respektive o plynu. Michal Svatoš: Na levný ruský plyn můžete definitivně zapomenout. Ať žije ideologicky očištěný drahý plyn se zaručenými zisky pro bruselské papaláše. Nová fialová akce Bruselu, první loď už vyplula. Na levný ruský plyn můžete definitivně zapomenout. Měl vážnou vadu. Západní Evropa a globalisté na něm nemohli vydělávat. Plyn byl levný a zisky plynuli hlavně k Putinovi. Včera se situace razantně změnila. Z ústí řeky Rovuma v Mozambiku vyplula potichu do Evropy první loď naložená drahým LNG. Byla to vůbec první loď, která byla v nejnovější a největší továrně na skapalňování plynu na světě naložena. Odteď bude tento drahý plyn směřovat do Evropy. Evropané, Češi a Slováci za něj budou platit mastné ceny a zisky z celé operace poputují majitelům této největší světové investice, která se budovala od roku 2014. Zisk z prodeje tohoto drahého plynu Evropanům poputuje hlavně do státní kasy Itálie, Číny a USA a taky těm největším světovým globalistům. Projektovaná kapacita zařízení Rovuma je 15,2 milionů tun LNG ročně, a to odpovídá přibližně 45 bývalého ročního dovozu ruského plynu do EU přes Německo. Celá investice do plynových polí v ústí řeky Rovuma byla vysoce riziková záležitost. Plyn z povodí Rovuma nemohl před sankcemi na ruský plyn cenou konkurovat ani Putinovu, ani arabskému plynu. Celou investici proto na podzim 2020 pojistil proti nezdaru tzv. politická rizika částkou 1,5 miliardy dolarů americký státní fond US International Development Financial Corporation a další stovky milionů dolarů do projektu vložil napřímo. Hlavními investory v Rovumaj jsou CNPC, čínská státní firma, čtvrtá největší firma na světě, ENI, italská státem kontrolovaná firma podobně jako je Čes vlastněn a kontrolován vládou Česka a americký ExxonMobil, největší ropná společnost na světě s děsivou mezinárodní pověstí. Těmto třem společnostem nyní potečou hlavní dividendy ze zisků prodeje drahého rovuma LNG plynu v Evropě. Biden před výbuchem slíbil, že ukončí Nord Stream. Po včerejšku je znám další díl ze skládačky této tak tajné sabotáže, že ani němečtí poslanci nesmí znát, kdo plynovod odpálil. V kriminalistice platí okřílené kýbono, čí prospěch pevní loď z Rovuma dává odpověď. Itálie, USA a Čína vydělají miliardy na zásobování Evropy drahým plynem LNG, ale kdyby existoval a zprovoznil se Nord Stream, nikdo by si jejich drahý plyn nekoupil, že? Čeští Tajvanci, Lipavský od Pirátů a vystačil z ODS, neustále brojí proti Číně a Rusku. Když jde o společný čínský biznis s italskou vládou a americkými miliardáři, jsou potichu. Itálie přitom vyždímala za poslední dva roky z Bruselu mnohonásobně víc miliard eur, než dostali Češi a Slováci. Itálie podle studie HAL dostala 21x větší dotace než chudé Slovensko a Slovensko přitom dostalo asi 125% víc dotací než Česko. Italové díky obrovským bruselským dotacím nemuseli ani ždímat, jako české vlády ždímali Čes, a Eni investovala do Rovuma LNG. Italové teď budou inkasovat dividendy z prodeje drahého plynu a Fiala bude zase půjčovat Čes další státní miliardy, aby mohl nakupovat plyn. Češi léta platili energošmejdy zdražený ruský plyn a zisky putovali finským důchodovým fondům. Teď budou Češi platit za drahý plyn ještě víc než platili a dividendy za plyn z Rovuma LNG budou putovat Číně, Itálii a americkým miliardářům. My Češi máme prostě smůlu, vládnou nám úplní pitomci, kteří skáčou, jak cizí elity pískají a nevědí, co se ve světě děje. 13. listopadu italská státní mediální agentura ANSA umístila na svoji titulní internetovou stránku rozhovor s čínskou šarže dafer v Římě Ceng Huan. Pomineme-li skutečnost, že tohle by v Česku a asi ani na Slovensku neprošlo bez vzteklého vytí kavárníků, jsou k zamyšlení čísla, která Cen Juan citovala a která dokládají, jak se střícná politika Itálie vůči Číně vyplácí. Vývoz Číny do Itálie vzrostl o 34% a vývoz Itálie do Číny vzrostl dokonce o 36%. Cheng Juan také potvrdila, že Macron obdrží své vysněné pozvání k návštěvě Číny a že italská premiérka Meloniová bude mít jednání s prezidentem Xi už na samitu G20 na Bali. Scholz, Macron, Meloniová, Orbán, Srbský Vučič, Portugalci i američtí bankéři, ti všichni se předhánějí, jak by na obchodech s Čínou zbohatli a jak by jejich národy vydělali na vývozu do Číny a získali práci díky čínským investicím. V Česku fialová koala přemýšlí jen, jak by Čechy zbídačila, jak by zavřela české továrny a jak by zničila české zemědělce i české lesníky. Čaputové na Slovensku nesmýšlí asi jinak – je na čase najít jiné, nové politiky, nebo to s námi skončí špatně. Bruselská komisařka Kadri Simpsonová před pár týdny požbila levný plyn dodávaný do EU potrubím z Egypta přes Kypr. Doslova řekla, plynovod není priorita, protože Evropané si musí zvyknout, že tzv. fosilní energie už budou v Evropě navěky drahé. Z jejich slov je vidět, že Brusel nechce levný potrubní plyn, ať už z Ruska nebo z Egypta. Podle slavného citátu Karla Marxe, když kapitalisté mohou dosáhnout 300% zisku, není zločinu, který by pro něj riskovali. Čeští kapitalisté z Čes dosáhli letos zisku o 800% většího než loni a to jsou ve světě mezinárodního biznisu outsideri. Bruselu ani fialové vládě nejde o to, kolik za plyn zaplatíte, ale kolik a kdo na ceně plynu vydělá. Klidně se spolčí i s dňáblem, jen aby si namastili kapsy. Ostatně není to tak dávno, co globální bankéř Jean-Claude Juncker, který jako předseda Evropské komise udělal z Lucemburska největší evropskou pračku na peníze a daňový ráj, slavnostně otevíral vzpomínkové akce oslavující výročí narození Karla Marxe. Na náhody nevěříme. Jean-Claude Juncker byl předsedou Evropské komise od roku 2014 do roku 2019. Výstavba plynového polerovuma LNG v Mozambiku začala v roce 2014. Mario Draghi, Ital, byl prezidentem Evropské centrální banky v letech 2011 až 2019 a spustil tzv. kvantitativní uvolňování eur. Tedy tisk nekrytých stovek miliard eur. Tyto nekryté peníze získávaly velmi levně velké banky a ty je použily na levné úvěry, třeba pro výstavbu Rovuma. Z rovnice vyplývá, že akce proti levnému ruskému plynu začala nejpozději v roce 2014 Rovuma, a to je rok Majdanu, rebelie východní Ukrajiny a připojení Krymu k Rusku. Kapitalisté vydělávají všude tam, kde je nekřesťanský zisk a strany konfliktu je nezajímají. LNG Rovuma je v oblasti Cabo Delgado a tuto oblast po dohodě mezi prezidentem Mozambiku a gosudarem Ruska Putinem čistili Wagnerovi symfonikové v letech 2019 až 2022 od islamistických džihadistů kteří ohrožovali výstavbu Rovuma LNG. Práce to byla určitě dobře placená. Putinův kuchař Prigožin tak jen potvrdil, že kde je zisk před 300%, kapitalisté budou riskovat i šibenici za zradu. Ostatně už v Michal a Petr číslo 880 jsme informovali, že bruselský komisař Borel Oznámil 6. května 2021, že na ochranu LNG Rovuma bude třeba do Afriky vyslat desetitisíce evropských vojáků a že s tím tehdejší vlády Česka i Slovenska souhlasili. EU nikam vojáky nevyslala, oblast je ovšem vyčištěná. Že by díky ruskému kuchaři Prigožinovi a bez Putinova souhlasu. Proč se vše tak děje? čínský vtip vysvětlí. Levné peníze Mária Dragy rovná se inflace a drahota. A teď celý Marxů slavný citát pro ilustraci. Kapitál, říká čtvrtletní revizor účtů, prchá před nepokoji a spory a je svou povahou bojácný. To je velká pravda, ale ne celá pravda. Kapitál se děsí absence zisku nebo velmi malého zisku, jako se příroda děsí prázdnoty. S rostoucím ziskem se kapitál stává odvážným. Desetiprocentní zisk je bezpečný a lze jej dosáhnout prakticky kdekoliv. 20% zisku kapitalistu povzbudí k vyššímu úsilí, 50% zisku jej učiní odvážným. 100 zisku navnadí kapitalistu, aby začal podkopávat všechny lidské zákony. 300 zisku a není zločinu, který by kapitalista neriskoval i za cenu šibenice. Pokud nepokoje a bouře přinesou kapitalistům zisk, využijí toho. Důkaz, pašování a obchod s otroky. A na řadě je Nikola Bornová. A co jako budeme dělat po této zimě? V médiích mezi většinou politiků i mezi pomatenou částí veřejnosti se neustále opakuje jedno konstatování. My to přes tuhle zimu zvládneme. Wir schaffen das. Vezmeme si dva světy, nebudeme se koupat ani sprchovat, budeme jíst jen červíky a soju, naši rodiče pomřou na zápaly plic, pardon, na covid, a půlka firm zkrachuje. Ale my tuhle zimu překonáme i bez Putlerova plynu. Putler pak bude hrozně plakat, jak jsme to my hrdinové vydrželi a jak už si od něj nekoupíme ani toho nejmenšího kubíka plynu nebo soude kropy. Fajn, tak tuhle zimu nějak zvládneme. Zatneme zuby, zabalíme se do dek a do svetrů, budeme v kamínkách pálit odpadní dřevo a plastové lahve a zimní měsíce vydežíme. Ale já se ptám, a co pak? Co se pak na jaře změní? Myslíte, že Rusko se najednou absolutně vzdá s výkřikem tak jo, my se všem omlouváme a končíme tuhletu naší naprosto nevyprovokovanou agresi? Tady máte od nás plyn a ropu zadarmo služebníček a vemte si Krym i Donbas a vyvražděte tam obyvatele podle původního plánu. Taky obnovte na Ukrajině ty biolaboratoře a na hranice nám umístěte ty slibované jaderné zbraně a namiřte je na naše hlavní město. Nám už to nevadí. Stejně se nám Moskva nelíbila. Pokud si tohle opravdu myslíte, doporučím návštěvu chocholouška a zvýšení dávek psychofarmak. Rusko nemá sebe menší důvod něco takového udělat. Nezáleží, jestli si myslíte, zda je v tomhle střetu padouch nebo hrdina, či něco mezi. Rusko prostě necouvne. Ono totiž ani couvnout nemůže. Rusům tu jde doslova o přežití. A oni světe div se přežít chtějí. Na rozdíl od nás, Europanů. Navíc i přes absolutní nesmysly šířené v médiích mají v konfliktu navrh takřka ve všech oblastech. Jejich ekonomika je zasažena zásadně méně než ta evropská a americká, nemají žádný problém s nedostatkem zdrojů, mají lepší vojáky, lepší vojenskou techniku a i přes některé fascinující chyby na bojišti průběžně vyhrávají. Ostatně část Ukrajiny už se v referendu dobrovolně připojila k Ruské federaci. Rusko se také přeorientovalo na posílení vztahů s Čínou, Indií a dalšími zeměmi a naši sebevražednou EU už vlastně ani tolik nepotřebuje. Rozhodně nás nepotřebuje k přežití, jsme pro ně spíš zdroj luxusní než nezbytný. To my jsme na tom přesně naopak. Bez surovin z Ruska prostě končíme. Nemáme žádnou alternativu, EU je na mohutném prsu matku Rusy naprosto závislá. Znovu se tedy ptám, až přežijeme tuhle zimu, tak co budeme dělat pak? Žádné nové zdroje se tu zázračně neobjeví, je to přesně naopak. Dojdou nám i ty malé zásoby, které jsme si stihli nakřečkovat, ještě než jsme na sebe uvalili tolik sankcí a bylo nám dovoleno si od Rusa něco nakoupit. Tohle ale na jaře skončí. Zásoby se vyčerpají, transfer z Ruska prakticky skončí a to čistě z našeho rozhodnutí. A my nemáme žádnou skutečnou alternativu. Jen chiméry a nesmyslné sliby ze západu. Skromná těžba v Norsku a na pár dalších místech v blízkém okolí pro naše potřeby ani náhodou nestačí. A to, co se natěží, stejně schlamstné jak malinu zkomírající průmysl Německa. Tentokrát nám už Němci plyn nepustí, i když je o to budeme prosit. Spoléhat se na dovoz plynu a ropiloděmi z USA je také absurdní. Objem, který jsou schopné přepravit, je naprosto minimální. Navíc bude vše za naprosto absurdní ceny. A pokud vám záleží na ekologii, tak tenhle dovoz je samozřejmě monstrózně neekologický. Se zeměmi arabského poloostrova se západ dokázal díky své aroganci ještě více rozhádat, takže i tam se nám podařilo místo záchrany získat spíš další nepřátele. Takže znova, až skončí zima, co budeme dělat pak? Sundáme svetry, poděkujeme Fialovi, podíváme se na nějakou hezkou talkshow s hajlující drábovou, pohřbíme nemocemi z rodiče, uvolníme v bytech místo dalšímu milionu Ukrajinců a s blaženým úsměvem budeme vyvěšovat další plakáty Vladimíra Vladimiroviče Putina v pytli na mrtvoli. Budeme radostně tančit v ulicích, jak jsme to těm rusákům nandali tím, že jsme si úplně zdevastovali zemi že nám krachnul průmysl a že se k nám vrátila proslá ukrajinská mafie, že nemáme benzín do aut, elektřinu do tramvají, plyn pro průmysl ani domácnost a dokonce ani hnojiva na to, abychom si mohli vypěstovat aspoň trochu jídla. A i orad budeme asi pomocí motyček, protože i ty zatrolené traktory a kombajny jezdí na naftu. Jediné, čemu budeme mít je na jaře víc, je cenzura a počet politických vězňů a nevím, jestli tohle je zrovna komodita, kterou bychom se chtěli chlubit. Nebo co je tedy náš plán do budoucna? Budeme pohánět naše stoje usilovným zdviháním pravice a zahříváním seřvaním aktualizovaného hesla hajl uršula? Nebo máme někde ve sklepě zavřeného českého Nikolu Teslu kterého vypustíme ven a on nám za pitlík sušených červů vynalezne zázračný stroj, který bude generovat elektřinu z duhových vlajek. Takže se ptám ještě jednou. Co je náš plán, až skončí tahle zima? Nějaký plán určitě už máme, že? Umíme myslet dál než za horizont jednoho dvou měsíců, že jo? Protože jestli ne, tak pán bu s námi. Teď tu mám komentář Josefa Vohnouta. Soudruh Maďar říká čistou pravdu, jako vždy. Vy všichni, kteří jste pochybovali o nutnosti boje s dezinformacemi na obranu naší pravdy, můžete vidět, jak nebezpečné jsou. Soudruh Maďar podle dezinformátorů přešel na temnou stranu. Vypustil veřejně větu, že pouze očkování nás nespasí, a v létě zemřelo nejvíc lidí na COVID-19 v porovnání s předchozími roky. Chyba je především v tom, že občané nemají správný politický náhled na věc, což rád napravím a jasně ukáži, že Maďar má zase pravdu, protože to je vědec a odborník na slovo vzatý. Jinak se to chytí různí vohnoutové a kdo ví, jak to všechno překroutí. Žádný rozpor očkování chrání. Zlí lidé, co nás chtějí zavést na cestí, pokládají záludně zdánlivě pravdivou otázku. Jak je jenom možné, že umírá nejvíc lidí v porovnání s předchozími roky? Naprosto nechápu, jak se někdo může takto hloupě ptát a podléhat nějakým konspiračním teoriím o tom, že tento přední vědec je jenom placený reklamní maskot. Stačí se podívat na to, jaké skvělé vědecké projekty dělá a musí být jasné, že to je vědec s velkým B. Tolik záslužné práce na záchraně světa se vykonalo na očkovací frontě a líbezná tvář soudruha Maďara nás laskavě provázela celým tím složitým údobím. Tolik lidí na očkovaných nejlepší západní vakcínou, výtvorem moderní vědy a přesto jich teď umírá nejvíc. Což je způsobeno tím, že COVID-19 je mrcha silná, že někdy sem tam i očkování přemůže. Ale co teprve, kdyby nebyl nikdo očkovaný, to by se váleli mrtvoli na cestách, chodnicích v parku a vlastně všude. Celé by se to rozjelo, nemocnice by byly přeplněné a personál by nám zmíral únavou. Cože? Jaká logika zase? Že když bylo míň očkovaných a virus silnější, tak se umíralo na COVID-19, jak tvrdí sám souduch Maďar, tak to vlastně znamená, že očkování spíše. Hm. Tady už to raději doplňovat nebudeme, protože co? Protože to by byla zvlášť ošklivá dezinformace. Očkování zachraňuje životy, to je nad slunce jasnější. Neboť sám pravdomluvný minister zdravotnictví Válek prohlásil, že očkování je nejlepší zbraň, co proti této hrůze nemoci máme. Což mu neochvějně věříme. Ani by nikoho nenapadlo pochybovat, že by nás očkování nemohlo spasit. Nevěřte obchodníkům se strachem. Cože? Že soudruh Maďar říká, že nespasí. Tak to je naprostá pravda a nelze o tom ani trochu pochybovat, že je to v rozporu s tím, co tvrdí Válek. Tak to máte nějaké špatné informace, protože je to naprosto ve shodě a věříte dezinformacím. Víte, věc se má tak. Očkování nás pochopitelně spasí, ale ne zcela, tak jako částečně. Protože ta spása je souborem složitých řešení a vhodnou kombinací dalších opatření, které v součinnosti společně vytvoří to spásání kapacit. Mm, zatracená čeština, spasení kapacit našeho zdravotnictví ve prospěch občanů. Takže Soudruh Válek vlastně také tvrdí, že to není samospasné řešení, ale tvrdí to negativně. Tak jednoduché to na pochopení je: žádný rozpor, žádná dezinformace, ale naprostá schoda, vědecký koncenzus všech odborníků. Nemůžete prostě věřit dezinformátorům, co zasévají strach, těží z vašich pochopitelných obav a nabízí jednoduchá řešení. Soudruh Maďar žádné takové věci ani trošičku nedělá. Když sem tam pustí nějakou hrůzu, tak jenom proto, aby společnosti pomohl. Protože on už je prostě takový dobrák od kosti a nemůže jinak, než nás zachraňovat i proti naší vůli. Takové zlaté srdce má. My nikoho nestrašíme. Ty kříže na náměstí zamrtvé byli jenom takové škádlení, abyste byli zodpovědnější a šli se očkovat. Což mě tak napadá, proč pak je nemalujeme teď? Když to říká soudruh Maďar, tak to jistě bude úplná pravda, že více lidí umírá. To bude chtít velice dobré politické vysvětlení. Nemalují se, protože by se lidi setkávali a roznášeli nákazu, takže je to vlastně velice zodpovědné a nijak to nesouvisí s tím, že u moci je vláda, se kterou politicky souzníme. To jsou pomluvy. Ale pořád tady máme infekčnější subvarianty BQ1, BQ1.1 a BF.7. Musíte si uvědomit, že se zimou pak přijdou subvarianty, které jsou ještě infekčnější, lidé budou mít suší sliznice a tak se jich více nakazí. Proto všechny necháme dusit v respirátoru, což samozřejmě situaci prudce vylepší. Rozhodně jsou odporné dezinformace, že dlouhodobé nošení respirátoru má záporný vliv na zdraví. Jakmile si odáte na své dýchací cesty, nic vás neohrozí. Cože zase? Jaká zas k čertu logika, že soudruh doporučuje větrání, a to i v době, kdy se vytvoří lepší podmínky k tomu, aby respirační viry více cirkulovaly? No a co? Ach ti vychytralí dezinformátoři, jak vtipně z toho dovodili, že doporučené větrání by znamenalo při platnosti obou že chceme, aby lidé byli více nakaženi. Vůbec tomu nerozumí tihle obchodníci se strachem. Samozřejmě myslím pro ruské dezinformátory, ne soudruha Maďara. A navíc všichni víme, že logika je projevem sympatí k bílé nadřazenosti. Nicméně zpět k problému. Vysvětlení je naprosto jednoduché a přehledné. Otevřou se okna vždy jen při nasazených respirátorech. Tím virus může cirkulovat za příhodných podmínek, ale zdraví zůstane, kdo respirátor nasune. Naprosto nic se nemůže stát, pokud máte respirátor proti prachu. Že je to k ničemu je naprostá dezinformace. Tak snadné je vysvětlení. Navíc to má tu nádhernou výhodu, že kvůli častému větrání snadno udržíte teplotu hluboko pod předpokládaným limitem 18 stupňů Celsia. Takže se otužíte, svým utrpením zkrušíte Putina a ještě jako bonus si zachováte zdraví. Protože u lidí zvyklých na vyhřáté pokoje má dlouhodobější pobyt v chladu ty nejlepší účinky a nikdy nekončí ničím takovým jako nachlazení. To pak bude dezinformace, že tu chřipku, co budete mít, prohlásíme za COVID-19 a budeme tklivým hlasem prohlašovat. Ale my vám to říkali. To už je čistokrevná konspirační teorie. Protože moc nerozumím cizím slovům, tak jsem se podíval, co je to ta teorie. Z toho, co se tam píše hned v prvním odstavci o významu slova, mám pocit, že bychom měli tohle slovní spojení přestat používat, protože je politicky velice škodlivé pro naší správnou věc. Nezapomínejme ale na děti. Soudruh Maďar díky své ušlechtilé duši myslí i na děti. Ty samozřejmě zavřeme doma, protože ty malé kontejnery plné virů jsou nebezpečnou časovanou bombou. Všichni věděli, že se otevřením škol v září situace zhorší a přesto neposlechli dobře míněné rady citu plných dobrodějů a pustili ty virové nálože na dvou nohách do škol, aby tam dovešili dílo zkázy a hubili tak zranitelné skupiny. Možná bude nutné přistoupit znovu k uzavření škol, protože to se u této skupiny projevilo jako naprosto výborné opatření, které zastavilo šíření virů a masové vymírání ohrožených druhů. Bez tohoto opatření by to tu vypadalo jako v permu, no zeptejte se Flegra. Vůbec ty děti jsou takový nějaký nepatřičný neduch, zatěžují planetu a vypouští 50 tun sodovkového plynu za rok. Odkaz nechávám v Němčině, protože tak je o dost hrůznější. Když si představíte, že tahle feministická učitelka učí vaše děti, opravdu je chcete pouštět do třídy? Co kdyby přešla od teorie k praxi? Chápu, že to zatím není generální linie, ale paní učitelce to opravdu politicky myslí. No a my víme, jak to je, že... Nejdříve pokusní balónek, pak nekonečná diskuze, totální rezignace veřejnosti a najednou tu budou něco jako emisní povolenky na děti. Dostal jsem vás. To je naprostá dezinformace. Takhle to přece vůbec nikdy neprobíhá, že? Průlomový objev? Respirační nemoci hrozí v zimě. Ale zpět k problému. Soudruh Maďar analyzoval australská data a učinil průlomový objev. I u nás se po Vánocích naplno rozjede chřipková sezóna spolu s respiračními chorobami. Chřipka v zimě naprosto nečekané. Ještě, že máme ty data z Austrálie. Bezproblémově se dají použít i na naše podmínky, protože stav a uspořádání našeho státu se nijak nelíší od protinožců a jsou tak snadno přenositelná. Naprostá genialita soudruho Maďara se projevila tím, jak z těchto dat dovozuje, že také bude více chorob dýchacích cest v zimě. Neuvěřitelné. Přemýšlím, zda to není na Nobelovu cenu za nákazospit, tedy epidemiologii. Vím, že taková se neuděluje, ale uznejte, že tenhle objev by si to zasloužil. Nevím jak vás, ale mě tím naprosto přesvědčil o svých nedostižných vědeckých schopnostech a přesném úsudku. Jsem zcela ohromen a cítím, že je to odborník na svém místě. Proto považuji za nejlepší ho ve všem poslechnout a i hned udělat, co požaduje, protože jinak zemřeme. Cokoliv, co tomu rozhodnutí odporuje, jsou sprosté dezinformace – a těm už přece dávno nevěříme, protože víme, že jsou nástrojem pro ruských živlů ve společnosti. Píchněte si v čeličku, nasaďte si respirátory, je to jen na chvilku a uvidíte, že příštích 14 dní rozhodne. Je tu poslední dnešní příspěvek. Zase jednou použijeme seznam zprávy a prosím neskřípejte zuby. Tahle zpráva je vele důležitá. Už jen ten titulek. Plachta s Putinem v pytli na mrtvoli je pryč. Instalace přišla na 70 tisíc. V noci z neděle na pondělí vyměnilo ministerstvo vnitra kontroverzní plachtu zobrazující Vladimíra Putina v pytli na mrtvoli. Nová s piktogramy sedíčka české vlajky a gesta V je připomínkou 17. listopadu, a obě vyšly na 70 tisíc. Na svém twitterovém účtu to zveřejnil sám ministr vnitra Vít Rakušan, dodejme zastan. Důvodem výměny je podle něj nadcházející státní svátek, den boje za svobodu a demokracii. Původní plachta se na budově ministerstva objevila 28. října a vyvolala značné kontroverze, Cílem vyvěšení obou plachet je podle Rakušana vyvolat ve společnosti diskuzi. Plachty jsme na budovu Ministerstva vnitra instalovali v souvislosti s dvěma výjimečnými událostmi československých dějin. Náš cíl byl mimo jiné vyvolat veřejnou diskuzi, kde by jí bylo jasně řečeno, na jakých hodnotách naše svobodná společnost stojí a kdo pro ní naopak znamená pověstné zlo. Popsal pro seznam zprávy důvody instalace Rakušan. Ani její nová podoba se ale v komentářích k příspěvku ministra nesetkala s vřelým přijetím. V diskuzi se třeba objevila otázka, kdo tyto plachty platí. Úřad k tomu uvedl, že samotnou výrobu plachet financoval spolek dekomunizace. Ministerstvo pak zaplatilo celkem 70 tisíc korun za jejich instalaci. Druhou z vyvěšených plachet plánujeme po sundání vydažit a tím náklady na instalaci zaplatit. Každopádně dosáhneme stavu, kdy náklady pro stát budou nulové, sdělil Rakušan pro seznam zprávy. Když jsem viděl tu první plachtu, tak jsem jen kroutil hlavou a říkal si, že normální člověk by toto nemohl vymyslet. Při té druhé vidím, že ano, docela normální, ovšem žák páté třídy pomocné školy, kam se hrabou žáci kopito a mňouk. Ale možná, co možná, zcela určitě těm absolventům pomocné školy křivdím a rozhodně není mým úmyslem jim ubližovat a pomlouvat je tohle může vymyslet pouze někdo, kdo má velký mozek malý a malý žádný. Nakonec ale je nutno konstatovat, že ono ani tak nejde o velikost mozku jako o jeho rýhování, čím více zvrásněný, tím více rozumu. U něj to vypadá na jedinou rýhu a to ještě od kojenecké čepičky. Dá se říci bez mozek. Někdo, komu se podařilo šlohnout klíče doktora Chocholouška a zdrhnout z uzavřeného oddělení a s těmi jeho pojaci to je nemlich to samé. Ovšem, že si v tom ústavu nevšimli hromadného útěkoli několika desítek chovanců je opravdu napováženou. Ale aby ta situace navenek nevypadala tak blbě, tak můžeme do světa hlásat, že jsme zase v čele, zase jsme první, protože ukažte mi zemi, kde minister vnitra je současně vlajkonoš. PS. Spolek dekomunizace. Tuší někdo z vás, co to je? Já ne, ale napadá mě zase jedna odporná konspirační teorie, za kterou jsem se začal stydět dřív, než jsem jí domyslel. Nebude to zase náhodou nějaká neziskovka přisátá na struk státní kasy? Nějaká nová pijavice či nacucané klíště? Zkrátka nějaký parazit zatěžující svou existenci naší společnost. Jsme na konci a tak nezbývá než říci od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.